zdravím, má neteřně opět citově vydírala, protože chce natočit video. Blbé pro ní je, že žádné city nemám, ale řekl jsem si, že budu hodný strýček a natočím tedy video, kde bude má, chtěl jsem říct krásná, ale takhle lhát neumím, má neteř. Ovšem, nebude to mít tak jednoduché a uděláme takzvanou, jak se tomu říká? Challenge. Challenge, nebo jak se ta děsná videa nazývají. Co mají nejdříve udělat lidé, Aničko? Díky za pomoc. Sdílet, odebírat, lajkovat a klikat na zvoneček. A proč? To se říká skákavá kráva, když ho skáčeš do řeči. Už jste možná slyšeli tvrzení, že čeština je krásný jazyk. Já vím, že když dostanete známky z diktátů, tak s tím nesouhlasíte, ale i když je čeština náročná, tak je to opravdu nádherný jazyk. Ale jak jsme řekli, tak je těžký. A protože jsem báječný strýc... A proto... No. Cože si, když skáčeš někomu do řeči? A protože jsem báječný strýc, tak jsem se rozhodl, že Aničku trošičku potrápím, protože nic není lepší než dětská bolest. A zkusíme vyslovovat nejtěžší slova a nejtěžší české jazykolamy. Ano? Bude to taková soutěž. Každý to jednou zkusí, komu se to povede, tak dostane bod. Kdo bude mít nejvíc bodů z 10 různých slov a hlavolamů. Hned mi to jde na začátku. Jazykolamů, tak vítězí. A ten, kdo prohraje, tak bude mít stres. Co bude mít? Stres. Jo, trest? Já jsem říkal stres. Stres už tebe má. Tak vždycky zkusíme jednou, každý jenom jednou říct to slovo. A kdo se splete, tak nemá bod. A kdo to řekne skvěle a báječně, tak má bod, ano? Tak šup. A ne pomalu, ne? Takový to nej, ne. Tak zkus první. Ne, počkej. Tak číst umíš, ne? Ne. No, to vidím. Připravená? To nejde. Tak já to zkusím první, jo? Já už mám svůj jazyk. Nej, ne, ob, hospoda, ra... Ani. Začíná to dobře. Tak teď ty. Nej, ne, bhod. No. To bude báječná challenge, to vidím už teď. Já zkusím já druhé, jo? Nej, ne, vykrystalizovat... Zase ne. Nej, ne, vykrystalizovat... No. Tohle je lahutka. Nej, ne, restruktali... Dobrý. Tři slova, řekněme žádný bod. Tady? Jo, to. Nej, ne, res... Tohle dáme. Nej, ne, spravdě... Dobře. Zkus ty. Ano, můžeš? Nej, ne, spravdě... Dobře, tohle jsme se učili. Tohle dám. Nejkulaťoulinkatější. Teď ty? Nejkulaťoulinkatější. A teď jazykolami, prosím. Jsi připravená? Ne. Chrb, pln, skvrn, trh, skrz, trz, chrb, čtvrť, krč. Chrb, pln, skvrn, ne, skvrna ne. Jako když jíš třeba špagety, jak potom vypadá tvé tričko, co má na sobě. Já budu hodný strýc a dám ti ještě jednu šanci, zkus to přečíst znova. Chrb, pln, skvrt. Tohle něco pro tebe, tohle dělá Anička často. Chtěl bych lhát, ale ne, je to pravda. Prd, krč, skrz, drn, sprv, zhod, hrst, zrn. Kdo je porec, kdo je porec? Nikdo. Teď, no. Teď Anička. Prd, krč. Tu lůzra. To je báječná výchova, že? Podporovat sebevědomí dětí. Tak alespoň nejsi ošklivá, když nejsi úplně zdatná v českém jazyce. A tohle bude těžké, ale tohle... Co není instituce... Můžeš ty? Když se tak směješ, tak se předveď! Co není instituce... Ano! Tady se mi někdo smál, že mi to nejde! Další, prosím, další lahůdka. Na otoria... Začínám se o sebe trošku bát, mám pocit, že mám mrtvici. Můžeš? Na otorina... Otor... Otory na lorel... No do pytle. Chtěl jsem říct jiné slovo, ale zastavil jsem se včas. Na otory na lorel...
Otorinolang. No. Ježíš, sedla jsem mu málem zabila psa v přímém přenosu. Moli montí, musíš baza. Bacha. Bacha už. Teď ti přijde humor. Poslední lahodný, já vím, že se rádi, už bude poslední, poslední lahodný jazykolam, já už neřeknu ani jazykolam, na anesteziologicko-resuscitačním oddělení resuscituje anesteziolog. Pojď do záběru. Ale tak však to není to. Tak můžeš. No, tak to se zastavím už na tom na... Na anez... Tak můžeš ještě jednu, já budu hodný a dám ti ještě jednu šanci. Jednu? Ještě jednu. Nebo dvě. Protože to stejně nezvládne, ani kdybych jí dal 100 šancí. Třeba jo. Třeba ne. Na otorinolaryngologii. To je báječné, ale dělali jsme ten jazyklam pod tím, takže... Na anesteziologii. Líbí se mi tvoje zoufalost, to je moje radost. Třeba tě to donutí, aby se mnou už nedělala vidět. Zkus to. Na anesteziologicko resus. Citační oddělení. A teď dohromady. A anesteologa. Tak Anička, jak se dalo předpokládat, selhala? Kdo vyhrál? Nikdo. Já děkuji, to se dalo čekat. A někdo mi tady hlásil, že někdo prohraje, dostane trest, ne? Ty. Je, takže ještě lže? Co to je dneska za mládež? Prohraje a ještě lže? Jo, už jsem vymyslel trest. Tak pojďte, pojďte. Tak už jsem pro svoji poměrně neúplně jazykově zdatnou neteř vymyslel trest. Nesmíš celý den používat mobilní telefon. Co? Kdo je tady kruťa? Ale co je? Ale ty jsi chtěla trest. Ale vždyť. Nevymlouvej se! Nevymlouvej se! Přátelé, teď si jazykolami vyzkoušejte sami a napište mi do komentářů, kolik jste jich zvládli. No určitě víc než Anička, podle mě by to lépe zvládl i němý člověk než Anička. Zamávej. I to bylo slabé, ale dobře. Naschledanou. Příští týden určitě bez Aničky, protože tenhle týden se ztrapnila dost.